15. června pořádají letecké služby Hradec Králové již 12. ročník akce Open Skies for Handicapped. Smyslem akce je umožnit osobám se zdravotním znevýhodněním zážitek z vyhlídkového letu, který v předešlých 11 ročnících využilo přes 30 000 účastníků z celé České republiky. Pro 6,5 tisíce osob s handicapem a jejich doprovod jsou vyhlídkové lety zabezpečeny především díky technické podpoře ze strany armády České republiky a finanční podpoře sponzorů. V rámci doprovodného programu během celého dne vystupují různé hudební skupiny, jsou prováděny ukázky policie České republiky, leteckých akrobatů, parašutistů, vojenské, historické i současné techniky. Návštěvníci mohou vidět cvičení kynologů, jízdu motokaskadéra a ukázky leteckých modelářů. Dopravní podnik města Hradce Králové zapůjčuje turistický hradecký vláček, ve kterém si mohou zájemci projet celé letiště. Pro nejmenší bude připraven jako každoročně skákací hrad. Akce se koná na letišti, je přístupná široké veřejnosti a vstupné a parkovné je pro všechny návštěvníky zdarma. Záštitu převzal ministr obrany České republiky, finančně akci podpořilo statutární město Hradec Králové a Královéhradecký kraj.